Vyjde lidi tohle třetí díl. Druhý díl není na světě, nebude ani. V druhém díle se stalo to, že jsem šel těžit do kejvky, sehnal jsem si věci, udělal jsem si věci, udělal jsem tohle. Tady jsem si uspořádal tohle. Byl jsem skeletony, byl jsem v kejvce. Tady jsem se ulebevil. Hledal jsem postel, stala se noc. Pak jsem to ukončil. Vymazalo se mi to, protože jsem blbec a takhle dopadl druhý díl. I když ho neuvidíte, tak jako je to škoda. Tak no, přeskočíme na třetí. Stává se. A jinak vám moc děkuji za úspěch prvního dílu. Děkuju moc. I tady jsem si zastavil dveře. Ona. Lopaťák. Zombíka s lopatou jsme si pojmenovali Lopaťák. Ještě. To je asi všechno, co se stalo opět díla. A jak říkám, škoda, že jste toho nemohli vidět. Protože byl ještě lepší než ten první. V druhém díle jsem měl na plánu to takhle prozkoumat okolí a postavit si dům, což bude mít dneska v plánu. Aspoň už chápete, proč máme rovnou třetí díl. Kdybych měla jako druhý díl, ale ten bohužel není. Já jsem si tady zase šel. Nice. Máme jídlo. Taky jsem minulý málem umřel. Takže bych chtěl mít dům. Určitě chtěl bych tam mít okna. Nějaký ty základy. Dřevo. No. Chtěl jsem zjistit, jaký existují tady jsou Minecraftu bloky. Je důležitý. Tak půjdu do mé kejvky, která nevím kde. Kde tady, co je tady? No. Tady je, ne? No, nevadí. Jsem fakt chlupaťák. Tady je. Jo. Mám svoje schůdky. Takže budu potřebovat hodně cobblestone. Já bych tady si bloky taky vzal. Nevím, jestli se něco z toho dá udělat. Ale vezmu si to. Želzo. Ještě nemám ten full armor. Ještě by se hodily ty boty. Tak, z toho se nic nedělá. Nicméně flint and steel. Nebo by to mohlo být taky nějaký okrasný blok. Aby to bylo víc zajímavější. Víte co? Máme něco natěžený.
Oba ještě něco natěžím. To ještě nemáme, tak toho pár taky vezmeme. No, polovina videa je známý. To jsem nic neudělal ještě. No, tak to uděláme 2 části, no. Tak pevně, tak až dotočím tady co video, tak hned začnu natáčet druhou část. Nedá se hold nic dělat. Že on má boty. To bylo co? To co bylo?